BMW F10, BMW F11 řada. Pokud máte xenonové světlomety bez přisvětlování do zatáček, tak lze jednoduše úpravou kódování dodělat přisvětlování do zatáček pomocí mlhovek. Funguje to do určité rychlosti a při zapnutí blinkeru na nepřetržité blikání, to znamená, že při trojbliku to nefunguje, takže když dám trojblik, tak se nic nestane, ale v momentě, kdy dám nepřetržité blikání, tak mi to přisvětluje do zatáčky pomocí mlhovek. Dole v popisku budete mít jednotlivé parametry, co musíte změnit, abyste si to dokódovali. Takže zase někdy u dalšího videa. Mějte se. Čau!